veel plezier met 25 jaar truckrace in Most. Congratulations on 25 years of racing in Most. Vítej 25 let, 25 let na autodromu Most, je super závody, perfektní. Glückwunsch, 25 Jahre Truck Racing in Most, herzlichen Glückwunsch. Já bych chtěl pogratulovat, že tady v Mostě už závodíme 25 let. Most! Most! Most!